Inženýr Martin Bažant je produktovým manažerem společnosti Atrea. Dobrý den, Martine. Dobrý den. Martine, představte mi českou společnost Atrea. Společnost Atrea, její historie už se dneska píše od roku 1990, což už dneska máme déle jak 25 let. Jejím zakladatelem je i do dnešní době ředitel pan inženýr Petr Morávek, který dal ducha této firmě. Jsme ryze česká společnost, jsme ryze český výrobce, který se snaží cílit nejenom na koncového zákazníka, ale pomoci našim projektantům, montážníkům, tak aby se jim dostal do ruky skutečně kvalitní český výrobek. Tak když ten duch vydržel 25 let, tak to, o čem se vypovídá. Vy jste i výrobce. Co vyrábíte? Naším hlavním, nebo ten náš hlavní výrobní program by se dal rozdělit do takových čtyřech částí. Tou naší nejdůležitější částí jsou vzduchotechnické systémy, jednotky, které se primárně osazují rekuperací tepla, což je zpětný zisk, kdy ten uživatel dostává benefit, že si vrací zpátky určitou část tepla. Velikostí určené pro administrativní objekty, výrobní haly, klidně i školy, bazény. Takovou menší částí jsou jednotky, které vidíte tady za mnou, což jsou systémy primárně určené pro rodinné domy, pro větrání, vytápění a chlazení. Neméně podstatnou, ale o to větší částí pro nás je i výstavba tzv. Pasivních nebo nízkoenergetických, případně i nulových rodinných domů, kterým dáme vlastní design, ušijeme tzv. Na míru tomu koncovému klientovi. A v tu úplně poslední řadu, což je ta čtvrtá část, je taková opravdu speciální věc, a to jsou systémy, které se zabývají větráním a odvětráním velkokuchyní, velkokuchyňských provozů, ať už to jsou jídelny, velké stravovací závody. A to je, řekněme, ten náš poměrně široký záběr. A co je vaše poslední novinka, dejme tomu, čím se třeba v poslední době nejvíc zabýváte? V poslední době nás nejvíce vytěžuje, řekněme, legislativa v rámci Evropské unie, což znamená, snažíme se zkvalitnit naše výrobky natolik, aby jsme byli konkurenceschopní v rámci Evropské unie. Tím důkazem jsou právě i výrobky, které si můžou lidé prohlédnout na našem stánku. Jsou to výrobky, které splňují ty největší energetické nároky na svou efektivnost provozu, zpětný zisk tepla. Takže to je naše dneska největší novinka určitě. Já myslím, že speciálně nízkoenergetické a pasivní domy nebo rekonstrukce bytů to dnes zajímá drobného stavebníka. Jaké jsou vaše přednosti v této oblasti a co byste jim doporučil? Naše přednosti, tak jak aspoň vnímám já, tak je právě ta tradice, ta česká firma, naše zkušenosti, dlouhodobé zkušenosti, naše know-how. Snažíme se lidem opravdu přivést na prvním místě kvalitní produkt s kvalitním servisem. Máme širokou škálu servisních a montážních firm po celé České a Slovenské republice, tak aby skutečně ty naše výrobky našly to uplatnění a byly skutečně dobře a odborně namontovány. Co bych jim já osobně chtěl doporučit, ať se nás nebojí, jakožto odborníků, protože každý nemůže být odborník na všechno. Což znamená, přijďte za námi, přijďte se poradit a my vám rádi řekneme, jakým způsobem to máte dělat. Protože pokud se vrhnete do toho kolotoče, když chcete postavit svůj dům nebo ho zrekonstruovat nebo byt, tak je to opravdu dlouhá cesta a je potřeba ji dělat kvalitně. Začít opravdu od těch základů, tak jako každý dům má poctivé základy, tak i ten dům musí mít poctivé základy, poctivé stěny. A to je, bych řekl, to hlavní kritérium, tak aby i ten výsledek, nejenom ten produkt, ale i ten výsledek stál skutečně za to a tomu uživateli, tomu člověku, který do toho dá svoje finance, aby přinesl ten dlouhodobý komfort a užitek. No, důkazem toho, že na stavebníky myslíte, je i vaše soutěž. Určitě, to bych rád zmínil, naše soutěž se týká primárně koncových investorů, kterým zaplatíme kompletně náš systém, který si u nás objednají. Tato soutěž bude spuštěna od 1.1.2016, může se do ní přihlásit kdokoliv v rámci České a Slovenské republiky. A jaké budou ceny, jaká je motivace? Ceny jsou jednoznačné, co si člověk objedná, to my mu ve finále celé zaplatíme, což znamená celou tu výši instalovaného systému, tak jak si ji naplánuje z našeho sortimentu, tu my mu potom zaplatíme. Tak to je opravdu velká motivace. Martine, kde získáme bližší informace o společnosti Atrea? Nejlépe nás najdete, můžete nás i kontaktovat přes naše webové stránky, jednoduše www.atrea.cz, případně kdo bude chtít, může si domluvit přes náš e-mail, který najde na zmíněných stránkách osobních schůzků u nás v Jablonci nad Nisou, kde máme vlastně podnikovou centrálu. Tak děkuji za rozhovor a ať se českému výrobci daří. Já taky děkuji a přeji všem dobrý den, díky.